jsem pěkně zvědav. Venku mlha, klasicky, kam se, kde se objeví Mr. Prokop, tam je mlha. Že... Ale neprší. Ale neprší, ano. Že první jízda nahoru, jedeme na trénink a... No... Uvidíme... Dáme pivo, nedáme pivo? Už jsme dali jedno, to je pravda. Dáme další. A nebude to hrotit. Abychom nebyli jako ostatní. To, tu jízdu nebo to pivo? Tak tohle mi připomíná trochu Klínovec, ale uvidíme. Jeď, já tě natočím aspoň hezky. Jak to fáruješ? No jo, no. Koupil jsem si bike pass na den tady, abych trénoval za 620 Kč. Zatím jsme dali jednu jízdu a mezi ní se vytvořila taková řada, která je fakt obrovská. Asi tak minimálně 20-30 minut, to je optimistická předpověď. Takže se to budeme asi muset vyšlapat za svý. Tak tady máme první úsek. Tady známe místo z černý liny. Cože? Tohle by taky šlo, pokud nebude pršet. Jo. Tak to normálně vzít takhle, přes toho ježka a takhle. No jo, no tak to je dobrá, no, tady. A akorát tam musíš jakoby... seknout. Závody budou v Wake Parku. A nevím, jestli se mi to líbí nebo nelíbí teda. Nevím, co to má společně s Endurem. No. Midlit. Lavice. A polovina je taková questionable, ano, řekněme. Ale uvidíme ještě v dalším tréninku. No. Jo, to už jsme jeli. To je ta mrda do kopce, to je... Takže Vojta Klokočka, číslo 10, náš super blindurista a vítěz hardcore blindura. Pokud 13 není ready, tak může přirolovat 15. Další ze super blinduristů, Vapivnička. Těsně před startem, neděle ráno, jak se cítím? Nevím, prostě si to jdu užít, jdu to olijet, zajet, nechci to moc hrotit, a třeba to budu hrotit. Nevím, ať to jede. Pak už můžete letět. A do startovních bloků jde 125. Radek Píťák, Pajk Desáde. Vojta Bláha vyráží na trať, 3, 2, 1. Čau! Spod je Štědí, až pod Kralický sněžník dorazil tenhle bajker. Tohle je hulto nebo uhni? Co to je? To je všechno? Jo. Jdeme na pivo? Jo. Povzbudit a zafandit k RZ-kám, tak doufáme, že tam pro diváky budete předvádět pořádnou parádu. Tak to má být. Až půl, takže ještě relax. Nechceš toho Pirela vyměnit za alkohol pivo? Ještě ne. Tak cílej se přihla. OK. Pak zase budu řídit. Nebudu. A jo, dobrý. A mi to dvakrát spadlo, takže musím vypít před RZ-tou. Blbý, když na to prdneš sebou. A ne, já to vypiju před RZ-tou, no. Díky. Tak můžeš vyrazit. Díky. Hodně štěstí.
první transfer. Rozjezd. Nic moc, začínám se potit. Naštěstí to je jediný velký transfer dneska. Ahoj, co? Čekání před první RZ-tou. Sice jsme jeli po 30 sekundách, ale všichni jsme tady samozřejmě, tak já nevím, co byl záměr autora. A uvidíme. Takže tady na startu jedničky se někdo vysekal, já tam horská. Kvůli tomu tady všichni stojíme, mrzneme a je to dost hrůza. Můžeš? Jo, dík. Ježiš, kokotina. Thank you.
kurňa. Jo. Mám po první RZ-tě, šel jsem to celkem slušně na to, že jsem tam vymrz asi 15, 20, 30 minut nahoře kvůli tomu úrazu. No, mohl jsem mít některý sekce rychleji, skoky, prostě tragédie, jeden člověk mě tam předběhl, krásně to letěl. No. Tam bakale, jo, fouká tam vítr. Jo, jo, tak na ty louce. Jo, tam už byly dva úrazy, tak bacha. Jo. Pohodě. Na stebapu, jo, tam je. Jo, na ty lavici, jak je tam. Jo. Tam musíš nějaké takové, to pustíš, tak to poletí za kolem. Při zemi spíš než do... Jo, to je můj styl, v tomhle případě. Můžu, jo? The jazz! Thank you.
Jo. Co? Ty jsi musel jít jak vítr, ty vole. Asi jo. Prostě králo, ty byl. Mě to zase jde krásný motocykl. Jo, ale celkově to byla pěkná RZ, jako já právě, že problém je, že je, pomalej, jak je, jedu po zátěží, tak se mě jako špatně jakoby hlídá technika. Šlapal z nahoře? Jo. No já ne, ty vole. Jo, bylo. Ty tam hlatě zvuk, ty vole. Chceš ještě na guláši, vole. Teď jsem nažranej. No. Si pamatuju, jsme byli v Jistebnici, otec mi vytáhl na C-čko. Tak, trojka.
je utrpení, ty vole. Jedu. Jo. Je, vole. Ježiš. Ty vole. Po trojce jelo to celkem dobře, kdybych to skákal, tak bych udělal asi líp, ale nemám to najetý a bylo by to hodně velká kudla a nejistota, ale i tak jsem jel docela rychle,
V lese jsem trochu zpomalil, ale Davida jsem skoro dojel zase, ale no dobře. Tak jo, tak já. Ježiš, tam bude jeď. Tam bude jeď. Tam bude jeď. Oh yeah. Dobrý. Můžu? Super, díky.
pičo, hluba. Jo, jeď! Půl to! Pičo! What is that crap, ty vole? Pičo! Hnus, vole, čau, dobrý. To je jako hlavně já jsem to nejel v tréninku, já jsem nebyl, jak mi to bude držet, jo? Já jsem jako zkoušel full grip celou dobu. Já to úplně mrdal, kuda, já to tam nasral, po té trávice to šlo. Dávej, tak jsem šel tam prostě naposled, to tam upadlo, tyhle. Tam lovil, tyhle. Radišek Žilák junior! Stylový éry a zasloužený ovace, top trojka na 20 let. Matěj Soukal, Vojta Kokočka a vítěz Kupa Pivnička. Není někdy jednoduché se vybojovat na ten první stupínek. Pojď! Velký respekt, je v cíli, medaile na krku, po právu, odměna je od Zdenka Póla a je to tady, velký aplaus pro Ivu. Přátelé, potlesk pro cíli rychlejší, Kuba Pivnička, Petr Leták a Vojta Bláha, král parkového endura.